Ahoj, vítejte u nového dílu podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka a každých 14 dní si do podcastu zvu různé osobnosti z oblasti medicíny a zdravého životního stylu. Mým dnešním hostem je studentka 3. ročníku všeobecného lékařství na Lékařské fakultě v Plzni, se kterou si budeme povídat nejen o studiu, ale i o zahraničních stážích, které absolvovala. A ještě na úvod, pokud se vám náš podcast líbí, budeme určitě moc rádi za jakékoliv hodnocení. Například ve Spotify nás můžete ohodnotit tím, že kliknete na hvězdičku a potom doplníte hodnocení, nebo nás klidně můžete kontaktovat prostřednictvím e-mailové adresy, kterou najdete pod touto epizodou. Tak a to by bylo na úvod vše a nyní se můžeme tedy vrhnout na samotnou epizodu. Ahoj Nikol, děkuji, že jsi přijala mé pozvání. Ahoj Terez. Ta tvoje cesta na lékařskou fakultu sem do Plzně nebyla úplně přímočará, nebyla úplně tak jednoduchá, jak si asi každý představí. Mohla bys nám povyprávět ten svůj příběh? No, já jsem po maturitě šla rovnou studovat medicínu, ale nešla jsem hned do Plzně, ale šla jsem do Prahy, konkrétně na první lékařskou fakultu. A tam já jsem vlastně studovala 1 rok a pak jsem to studium musela ukončit. A důvodem bylo, že po všech stránkách vlastně toho bylo na mě moc a už jsem to studium nezvládala. Takže jsem se rozhodla to studium ukončit. Bylo to pro mě hodně těžký, protože já jsem celý gimpl sněla o tom, že půjdu studovat medicínu. Pak když jsem se na tu medicínu dostala, tak jsem všechno, co se netýkalo medicíny, začala od sebe odstrkávat a soustředit se jenom na medicínu. A pak ze dne na den vlastně jsem neměla už ani tu medicínu. Takže to bylo pro mě hrozně těžké si přiznat, že jsem selhala a že vlastně už jako tam studovat nebudu moct a že to musím tu školu prostě opustit. A co tě potom teda motivovalo to studium zkusit znovu? Tak já, když jsem ukončila to svoje studium, tak už jsem nestíhala jít na jinou vysokou školu a věděla jsem, že budu muset rok čekat na další přijímačky. To jsem ještě nevěděla, jestli půjdu na medicínu nebo na jinou vysokou školu. Takže jsem ten celý rok vlastně pracovala a odpočívala jsem a dala jsem si takový cíl, že chci každý měsíc někam vycestovat, což se mi nakonec povedlo. Každý měsíc jsem na týden vycestovala do zahraničí a vlastně celý ten rok jsem byla členkou neziskové organizace LUNO, která školí v prevenci onkologických a kardiovaskulárních onemocnění. A během toho roku jsem byla celkem aktivní člen a chodila jsem školit do firem, do škol. A to mě tak trochu táhlo zase zpátky k té medicíně, že jsem chodila školit a zároveň potom jsem se bavila i s těma lidma, říkali mi svoje třeba příběhy. Byla jsi pořád v kontaktu s tou medicínou, s tím studiem. To mě hrozně lákalo prostě zpátky a já jsem věděla, že to chci dělat, že když to jednou nevyšlo, tak já to prostě půjdu zkusit znova. Tak jsem tady teď v Plzně teda. A nelituješ? Ne, nelituju vůbec. A když by ses teda ohlédla zpět, tak udělala bys něco jinak? Musím říct, že všechno zlý je k něčemu dobrý a určitě. Že jako zpětně to vnímám tak, že mi to určitě hodně dalo. První lékařská fakulta mi dala určitou disciplínu. Jsem určitě teď mnohem pečlivější a poctivější student. A i to, že jsem to studium musela ukončit, mě trochu nakoplo pro to studium tady, že teď už fakt musím zabrat a nechci si připustit zase to selhání. Asi bych to neměnila teď už v téhletý době vlastně, že jsem nakonec ráda, jak to vlastně celý bylo. Ale kdyby si mohla nějakým způsobem jakoby porovnat ty 2 školy, protože pořád je to lékařská fakulta, medicína, všeobecné lékařství, ale jsou tam nějaké odlišnosti. Tak jaký byly ty rozdíly mezi první lékařskou fakultou a tady plzeňskou? To je dost těžká otázka teda. Je pravda, že furt je to medicína, takže ty velký rozdíly tam úplně nebudou. Ale musím říct, že v Plzni se mi studuje mnohem líp. Zvládám tady se věnovat, čemu vlastně chci, i při tom studiu, který je prostě těžký. A co se mi tady strašně v Plzni líbí, je taková jako pomocná ruka od těch vyučujících. Ten kontakt mezi těmi vyučujícími nebo vůbec jakoby vedením školy a těma studentama, protože třeba fyziologický ústav, ten nám sepsal skripta, z kterých jsme se potom mohli učit ke zkoušce. Snaží se nám fakt pomáhat jako ve všech směrech a je to potom super, že máme nějakou jako lepší přípravu k těm zkouškám a i co se týče třeba i termínů, máme jako docela dost termínů i docela dost míst na ten daný termín. Asi úplně ne všichni teď mi dají za pravdu z mých spolužáků, samozřejmě si vždycky všichni stěžují na termíny, právě, no. Ale jako v Praze je to mnohem větší boj o ty termíny
A když jsme hodně prosili, tak nám prostě žádný navíc termíny už nevypsali, což tady v Plzni, když hodně prosíme, tak se to většinou jako dá nějak prostě domluvit. Tady prostě se dá všechno domluvit takovou přátelskou cestou, což se mi tady strašně líbí. Jo, to mě se teda taky strašně líbí a proto já vždycky všem, když se ptají, proč Plzeň, jako proč jsi vybrala Plzeň, a já říkám, tady já se tady cítím, jako kdybych tady byla prostě doma mezi svýma. I když to jsou profesoři, docenti, prostě kapacity, tak se k nám chovají jako velmi přátelsky a s úctou a přesně je to o té domluvě a všechno tady jde, to se mi líbí. No, přesně tak. Ale teďka už se blíží období maturit a přijímacích testů. Takže i o tom bych se tady chtěla s tebou popovídat. Pro tebe byly přijímačky, a teď jedno na jakou fakultu, ale byly těžší než maturita, nebo jak ty to vnímáš? No tak určitě přijímačky byly pro mě těžší než maturita. Já jsem v podstatě celý studium na Gimplu neřešila nic jiného než přijímačky. Maturita mě v podstatě moc jako nezajímala. Ty přijímačky jsou jako fakt těžký, protože máš v podstatě jeden pokus. A když to nezvládneš, tak rok čekáš na další přijímačky. Takže je to jako hodně náročný a hlavně mi přijde, že na každou tu lékařskou fakultu jsou ty přijímačky úplně jiný. Takže se nedá připravit úplně všeobecně jako na všechny ty školy, ale v podstatě by si měla vybrat nějakou z těch fakult a na tu se zacílit a na tu se začít připravovat. A u těch ostatních potom je to takový spíš jako o štěstí, jestli ti to tam padne nebo ne. Takže ty přijímačky jsou fakt náročný a i potom, co studuješ na střední škole a nejednou máš takovýhle stres, samozřejmě maturita, ale ještě ty přijímačky, všichni mají nějaké očekávání, že se dostaneš na tu svoji vysokou školu, takže jako určitě ty přijímačky jsou mnohem těžší a ta maturita potom už je taková jenom doplňková. A jak taky vidím ten rozdíl v tom, že u té maturity jsi v podstatě s vyučujícíma, který znáš. A teď jdeš k těm přijímačkám. A některý trvají i 8 hodin. Já mám pocit, že na tu první lékařskou to bylo brutál. Já jsem bez toho byla úplně psychicky jako vyřízená. Ale ono ti to otestuje, že jo? I psychicky, jestli dokončíš vůbec jako ty přijímačky jako takový. A potom teda ve srovnání mi ta maturita taky přišla jako jednodušší. No. Je to tak, přesně tak. Jako na první lékařský tam trvají ty přijímačky snad i 8 hodin, že tam seš úplně celý den a je to hodně náročný a bylo náročný i to jezdit každý den na jiný přijímačky a furt se z toho stresovat a to bylo fakt jako náročný, no. A určitě i jak jsi říkala, zacílit se na jednu fakultu si myslím, že je fakt jako výborný tip, protože každá fakulta má své modelovky, své přijímací testy, já nevím, některý mají i ty IQ testy a je potřeba, nebo já si myslím zpětně, co bych poradila svému mladšímu já, tak si vybrat jednu fakultu, na kterou prostě chci na 100% jít a ostatní jako zkusit, no. Je to tak, jak říkáš, jako musíš se zaměřit spíš na tu jednu fakultu, potom většinou to tam i jako vyjde. Já jsem to tak měla, první přijímačky jsem se zaměřila na první lékařskou, dostala jsem se tam a pak jsem šla znova na přijímačky a to jsem se zaměřila na Plzeň a teď jsem tady, jako, takže... No takže když už dvakrát ti to vyšlo, tak už na tom něco bude asi. No ale můžu ti říct, že teda jako dvakrát mi ty přijímačky jako bohatě stačily a kdybych na ně měla jít znova, tak to bych radši vyšla na jakoukoliv naší zkoušku, než znova na přijímačky. Ty jo. To je hrozný, jak to říkáš. Dobře, ale když se teda vrátíme ještě o pár let zpátky, tak když u tebe to je jenom o 2 roky zpátky, vrátíme se do prvního ročníku, tak velkým strašákem je určitě anatomie, to mi určitě potvrdíš. Jaké byly pro tebe ty první měsíce na fakultě? Tak moje první měsíce vlastně takhle s tou anatomií, to setkání, tak bylo v Praze. Tady v Plzni už jsem byla docela okoukaná. Tady jsem vám machr, protože latina už mi vůbec nedávala zabrat, že jo, už jsem věděla, co mě čeká, tak. Ale když se jako vrátím na to studium v Praze, tak moje první hodina anatomie teda byla úplně šílená. Protože já jsem samozřejmě měla představy o tom, že medicína bude těžká a zrovna ta anatomie, že prostě nebude nic lehkýho, že to bude všechno v latině, ale je pravda, že jsem byla trochu naivní, protože ta realita byla mnohem víc krutá, než jsem čekala. Protože já si to pamatuju doteď, jak jsme měli probírat kosti a každý jsme dostali do ruky jednu kost a řekli nám, že ji máme popsat. A já jsem jako měla očekávání, že mám teda popsat, o jakou kost se jedná, případně jestli je teda pravá nebo levá, samozřejmě v latině, a tím to jako končí. A oni jako po nás chtěli, že ho popsat, celou tu kost, a já jsem vůbec nechápala, co mám na tom popisovat, že na tom nic nevidím. A oni nám začali ukazovat, že tam jsou hrbolky, drsnatiny, žlábky, a nebo vyjmenovali třeba 20 věcí, co na té kosti bylo.
A všechno to bylo samozřejmě v latině. A teď jsem si představila, že jako každou kost takhle mám popisovat, tak jsem byla úplně v šoku a říkala jsem si, to nemůžu dát. To je prostě hrozně těžký a to já se nikdy nenaučím tohle. Ten prvotní šok musíš jako zvládnout a potom se nějak do toho dostaneš. Když to prostě chceš studovat, tak zatnej zuby a prostě se to nějak naučíš. A teď už mi to přijde jako v pohodě. Už jsi zvykla, no tak je to samozřejmě o té vůli, no a o té motivaci. Ale jak jsi zvládala pitvy, protože i to si myslím, že je docela šok pro studenty, kteří s tím nikdy jako nepřišli do kontaktu. Jaký to bylo pro tebe? Já jsem docela citlivá, tak jsem se bála, jak na to budu reagovat, jestli mi těch lidí nebude líto. Ale byla jsem sama překvapená, jak jsem to jako docela zvládala v pohodě. A nakonec mě ty pitvy strašně bavily. Bylo to fakt skvělý, hodně jsme se tam toho naučili. Ať už prostě vidět jako svaly, učit se ty svaly, odkud kam jdou, inervaci prostě, kde jsou jako nervy, cévy, a vidět orgány. Takže pitvy byly fakt skvělý a musím říct, že to byla teda skvělá zkušenost. Určitě. No ale teď se dostaneme k otázce, která si myslím, že bude hodně důležitá pro budoucí mediky, a to je tvůj systém při učení, protože když to já vidím u těch středoškoláků, tak oni se učí úplně jinak, než se učíme my. Tak máš ty nějaký svůj systém, podle kterého jedeš? No, je pravda, že se učíš úplně jinak než na střední škole. Už mám úplně takový jako jiný režim a já jsem takový docela plánovací typ. Já potřebuji mít všechno hrozně proplánovaný. Přes ten semestr to úplně nedodržuju. To se teda přiznám, že jako učit se průběžně úplně nezvládám. Snažím se o to, ale samozřejmě ta morálka není úplně taková jako před zkouškou. Ale třeba přes ten semestr tak se snažím připravovat na ty daný praktika vždycky, abych věděla, o čem se tam budeme bavit, tak vždycky předtím si přečíst ten materiál a potom si to třeba zopakovat ještě doma, když přijdu z té školy. Takže nějak se takhle snažím udržovat. To je úplně ideální. No, je to ideální, ale je to těžký si to jako udržet. Samozřejmě to není úplně tak kvalitní učení jako před zkouškou. Jasně. Ale takže vlastně jako moje taktika je takováhle, že každý den se snažím učit, aspoň trošku, donutit se do toho. Ne každý den to samozřejmě jde, ale nechci z toho úplně vypadnout, protože když se třeba týden nebudu vůbec učit, tak potom se mi o to hůř do toho zpátky dostává. Takže se snažím každý den aspoň trošičku se něco naučit a splnit nějaký ty svoje cíle, co si jako dám. Tam je velký rozdíl oproti tomu, když se učíš před zkouškou, když to srovnáš potom, když jsi se učila třeba na maturitu, tak furt to není úplně stejný a je ten režim mnohem jako pro mě třeba tvrdší, že si řeknu jako máš daný termín, já jsem hrozně tvrdohlavá, takže já z něho neuhnu, prostě mám daný termín a já na něj jdu, ať se děje, co se děje. Takže si zvolím nějaký plán, všechno si to hezky rozplánuju, já se hezky na to těším, jak si to všechno hezky naplánuju a pak se snažím teda ty denní cíle nějak splnit. Vždycky se mě každý ptá, jako, jak odhadnu, co já zvládnu za ten den se jako naučit. Protože když si toho dáš hodně, tak potom je to celkem taky depresivní, když to všechno nezvládneš. Já už tak jako pocitově vím, že jako co asi tak můžu zvládnout, vždycky na začátek míň, potom, že jo, se samozřejmě přidává i co se týče toho času, že jo, jak to potom před tou zkouškou máš. Myslím si, že je fakt důležitý to mít jako promyšlený, i to učení prostě, že třeba víš, že nevím, třeba za 2 týdny píšeš nějaký test, tak víš tu danou látku, kolik toho je, tak si to trošku proplánovat, aby ses to neučila den před zkouškou nebo před testem. Ale to je určitě výhoda na vysoké škole, že ty víš, s čím můžeš počítat. Na té střední škole si tě vytáhnou na mátkový zkoušení, dají ti za 5, ale na ty vysoký zase je fajn, že si to právě můžeš naplánovat, víš, kdy to bude, máš ten termín, to je určitě fajn, ale máš nějaký, jak se říká, takový to trojitý čtení nebo něco takového, jakože čteš každou látku 3krát, máš něco takového? No, jako asi docela jo, třeba před zkouškou si to potřebuju fakt hodněkrát zopakovat. Nejsem ten typ, že si to jednou přečtu a už to umím a můžu jít, spíš jsem schopná to jako projít rychleji, ale víckrát. Musím to projít víckrát. Fakt jako před každou zkouškou tu látku se snažím třeba i 4krát projít a nejlíp, když jdu třeba v pondělí na zkoušku, tak víkend, sobota, neděle, to chci projít úplně celý. I kdybych měla na každou otázku mít, nevím, 5 minut, tak prostě i
přesto to chci projít úplně celý, abych to měla jako čerstvě v hlavě. Že potřebuju to furt opakovat, no. No a pro paměť a to opakování a soustředění je důležité také být odpočatý, ale používáš nějaké třeba pomocné látky, protože spousta studentů využívá, že kofein a další, tak máš s tím nějakou zkušenost? Tak já osobně, jako, že bych brala nějaký pilulky, to teda jako úplně ne, ale je pravda, že jako kofein třeba, že jo, tak to určitě pomáhá, jako já třeba nejsem úplně kávomil, že bych jako přes rok hodně pila kafe, takže potom před těma zkouškama ho piju víc než normálně. Co mě třeba pomáhá, je si koupit, nevím, kvalitní sypaný zelený čaj. To si myslím, že je úplně super. A jak říkáš, jako být hlavně odpočatý. Fakt ten spánek, ono se to nezdá, ale je to strašně důležitý. Dobře spát, co nejvíc. Já třeba spím 8 hodin a jako když spím míň, tak mi to učení moc jako nejde. A určitě i jako strava. Spousta studentů si zalije polívku z pytlíku a jako to si myslím, že taky asi úplně to tělo prostě v tom zápřehu by potřebovalo něco jako kvalitnějšího. Takže se snažím si držet ten spánek a kvalitní stravu. A myslím si, že se mi to celkem vyplácí, protože jsem potom odpočatá, líp si všechno pamatuju. Když jsem studovala na první lékařský a byla jsem ještě takový nováček na medicíně nebo vůbec na vysoké škole, tak jsem si myslela, že čím víc hodin se budu učit, tím to samozřejmě bude jako lepší. Hlavně ještě se říká, že když jako studuješ na medicíně, tak se učíš i přes noc. No, jasně. A takže já jsem si říkala, že u mě je něco špatně, že já mám jako přes noc spím. Tak jsem si říkala, no hele, tak už jsem v té fázi, kdy asi teda jako jsem ten student, co už se nebude učit jenom přes den, ale už budu trávit i ty noci v tom učení a že budu méně spát. A potom jsem šla úplně do extrému, že jsem zjistila, že když si půjdu dělat oběd a pak ho ještě budu jíst, takže mi to taky zabere docela času. Jo. A musím říct, že se to na mě podepsalo a byla jsem strašně unavená, skoro nic jsem si nepamatovala, strašně dobře se mi učilo a je dost možný, že i to, jak jsem skončila vlastně to studium, takže tohle to se na tom jako podepsalo, že jsem prostě úplně tohleto jako, mi to úplně nevyšlo tohle, no. A já jsem moc ráda, že to zmiňuješ, protože já jsem byla nováček a já jsem si myslela, že přesně nemůžu se ochudit prostě o ten čas, kdy se musím učit. A pamatuju si, že jsem viděla všude na Instagramu, že každý medic pije energy drinky a před zkouškou se zásadně nespí, protože se musíš učit a ještě dohnat to všechno, co jsi zameškal. Ale přesně od té doby, co jsem nějakým způsobem prozřela, tak vím, že to je taková hloupost. Ty jsi teda ve 3. ročníku, takže je to tak. Takže jsi měla vlastně jako první nový kurikulum. Nebo jako první. Jsme první ročník. Takže jste vůbec nevěděli, do čeho jdete. My to furt nevíme. Skvělý. Jako, my to furt nevíme a on to vlastně nikdo neví, jo? Jaké jsou ty rozdíly teda, když to můžeš třeba srovnat, já nevím, určitě znáš nějaký starší studenty, tak se třeba ptáš, jak to mají oni nebo měli, tak kde vidíš ty největší rozdíly mezi tím vaším kurikulem a tím naším? Tak je to hodně těžký porovnávat, protože jak říkáš, vlastně my jsme první ročník s novým kurikulem a já jsem to starý kurikulum nezažila. Takže já vlastně úplně ty rozdíly nemůžu porovnat takhle jako osobně. Vlastně největší rozdíl asi je v tom, že máme posunutý předměty většinou půl roku dopředu. V prvním ročníku se nás to úplně netýkalo, ale ve druhém ročníku už jsme měli v zimním zkouškovým biochemii, která je normálně až v letním zkouškovým. A v létě jsme měli navíc mikrobiologii, která je normálně až ve 3. ročníku v zimě. Takže vlastně o půl roku je to vždycky posunutý. Jako já to vnímám tak, že ve 2. ročníku to bylo celkem fajn nakonec. Upřímně si neumím moc představit mít biochemii s fyziologií dohromady. To jsme měli my. No to úplně jako nevím, jestli bych měla tak hezký léto, jaký jsem měla. Já jsem měla taky hezký léto. No jako fakt mi to přišlo jako hodně náročný. Jo. Takže jsem byla ráda za to, že to máme takhle rozdělený. Takže nakonec mi to přišlo fajn, ale kdyby si se mě zeptala na začátku druháku, tak bych ti řekla, že se mi to samozřejmě nelíbí a bála jsem se toho, že je to moc těžký. Největší zlom asi nastal teď ve 3. ročníku v zimě, kdy jsme měli zkoušku z patofyziologie, která je normálně až v létě, ve 3. ročníku.
A k tomu nám dali farmakologii, která je běžně, přesně tak, normálně až jako ve 4. ročníku, o rok později. Takže jsme měli ty zkoušku z patofyziologie, farmakologie a k tomu ještě imunologii. To zimní zkouškový je prostě kratší než to letní zkouškový a zvládnout takhle 3 těžké zkoušky bylo fakt náročný a já jsem začala před termínem v prosinci a skončila jsem v půlce února posledním možným termínem toho zkouškovýho. A to jsem měla ještě štěstí, že jsem všechny ty zkoušky udělala na první pokus, protože kdyby mě někde vyhodili, tak si určitě jednu zkoušku potáhnu do léta. Takže teď to bylo hodně náročný, ale samozřejmě teď se mi to říká jako mnohem líp, že jako ti řeknu, že to je docela jako v pohodě, protože už to mám za sebou. Ano. Kdyby si se zeptala někoho, kdo to ještě má před sebou ty zkoušky, tak samozřejmě bude mít jiný názor. Ale musím říct, že teď v letním semestru nám už odpadly ty teoretické předměty. Zůstala nám v podstatě patologie, kdy sedíš za lavicí, koukáš na prezentaci a posloucháš. A už máme hodně předmětů, jako je interna, že vyšetřujeme pacienty, chodíme na chirurgii, chodíme na sály. Máme simulační medicínu, kdy se učíme intubovat, kanilaci. A prostě je to už takový hodně rozběhlý a konečně už to dává takový ten směr právě, co očekáváš od té medicíny. A to je možná asi i jeden z těch cílů toho nového kurikula, že jo, přimět ty studenty, aby byli blíž k těm pacientům a hlavně dřív. Že třeba my jsme se podle mě s prvním pacientem setkali až tak ve 3. ročníku, vlastně v zimě. A to byla ještě interní propedeutika. A u vás už jako to je, asi já nevím, předpokládám, že jste už byli teda dřív v nemocnici, nebo jak jste to měli? No, my už jsme v nemocnici byli v 1. ročníku. Tam byl předmět základy klinické medicíny a byli jsme rozdělení do skupin, kdy někdo byl na chirurgii, někdo byl na interně a už jsme normálně chodili na oddělení k pacientům. To je super. Takže tam už jsme potom jako normálně i třeba měřili krevní tlak, měřili jsme glykémii, už jsme se fakt dostali do kontaktu s těma pacientama. To už byl 1. ročník vlastně. A ve 2. ročníku, tak tam potom máš tu prázdninovou praxi, to máš zase 2 týdny, kdy jsi zase v nemocnici. No a teď ve 3. ročníku to už je úplně, že jsme na to tak jako zvyklí, že vlastně už jsme u těch pacientů, teď se to samozřejmě akorát už vystupňovalo, že už je to pomalu každý den. Ale máš pravdu, že asi ten cíl byl, aby jsme se setkali s těma pacientama dřív a je pravda, že už od 1. ročníku v té nemocnici pobíháme. No. Prostě to nový kurikulum má svoje negativa i pozitiva, samozřejmě. A ty negativa jsou právě ty těžké zkoušky a je to náročný, ale na druhou stranu fakt má to ty pozitiva toho, že chodíme do té nemocnice častěji nebo prostě už dřív, už v tom 1. ročníku. A to si myslím, že je hodně důležitý být v kontaktu s tím prostředím té nemocnice a zároveň i s těma pacientama, naučit se s nima komunikovat. Co nejdřív to půjde. No, já bych se chtěla v druhé polovině našeho rozhovoru věnovat právě těm tvým zahraničním stážím. Já vím, že ty jsi navštívila Tunis. Tak jak ses k této zkušenosti vůbec dostala? Tak já jsem vyjela teda, jak říkáš, na stáž do Tuniska a bylo to přes organizaci IFMSA, což je organizace studentů lékařských fakult, kdy zařizují právě ty stáže studenti studentům v podstatě. Ty stáže jsou dvojího typu, výzkumný a klinický. Můžeš vyjíždět už od 2. ročníku a je důležitý, aby si splnila takové jako podmínky, aby si vůbec se o tu stáž mohla ucházet. Potřebuješ projít testem z angličtiny a potom záleží na tvých známkách ve škole. Čím lepší známky máš, tím samozřejmě je to lepší. A potom, jaký máš mimoškolní aktivity. Za tohle všechno ty dostáváš body. A čím víc bodů máš, tak tím samozřejmě je to pro tebe lepší. A to jsou ty body, které nacházíme v SISu, jak je tam to body pro stáže? Ne, to je něco jiného. Vůbec vlastně se školou to nemá vůbec nic společného. A škola zařizuje taky stáže, to je vlastně Erasmus, ale tyhle ty zahraniční stáže, co dělá AFMSA, tak to vůbec přes školu nejde. Škola nám třeba dává doporučující dopis, ale jinak to škola vůbec nezařizuje. Takže kdyby si se chtěla podívat, do jakých zemí by si mohla vyjet, tak by si to vůbec nenašla ani na stránkách školy, ale je to vyloženě na stránkách té organizace AFMSA. Takže když by někdo se chtěl přímo jako obrátit na někoho, tak přes AFMSA, přes jejich webové stránky. Přesně tak. Každá fakulta má svůj tým studentů, kteří se o to starají, o zrovna tu sekci těch zahraničních stáží
takže ten student z těch dané fakulty se obrátí na ty lidi, kteří to mají na starosti. Dobře, ale když se teda vrátíme ještě k tomu Tunisku, tak Tunis si většina lidí vybírá jako cílovou destinaci pro letní dovolenou. To jsi vybrala sama, nebo to byla náhoda? No, ono je to trochu složitější. V podstatě nikdy se nestane, že by si tu zemi cíleně vybrala a dostala bys ji. Vždycky je to trochu osud, jakou tu zemi dostaneš. Ty máš seznam zemí, z kterých si vybíráš samozřejmě. Vybíráš si 15 těch zemí a na první místo dáš tu, kterou chceš nejvíc a na 15. místo teda tu, kterou chceš nejméně. Ale i přesto bys tam byl, kdybys ji dostala. A záleží právě na těch bodech. V podstatě všichni studenti z celé České republiky, kteří se uchází takhle o tu zahraniční stáž, tak se seřadí vlastně do takového žebříčku podle těch bodů a podle toho se potom ty země rozřazují. A já jsem měla Tunisko na 4. místě. Takže Tunisko vlastně nebylo úplně to top, co jsem měla na prvním místě. A co bylo to top? Měla jsem Portugalsko. Ale Portugalsko je hodně žádaný, takže jsem dostala nakonec Tunisko. A musím teda upřímně říct, že když jsem zjistila, že mám Tunisko, tak jsem z toho vůbec nebyla nadšená. A dokonce jsem přemýšlela, jestli to jako nezruším, že jsem se fakt bála a nevěděla jsem, jako, co o tom mám čekat a fakt jsem si myslela, že do toho nepůjdu. Ale nakonec jsem si řekla, že je to asi osud, že mi bylo vybraný Tunisko a že by byla hrozná škoda to neskusit. Takže jsem si říkala, že do toho půjdu a že do Tuniska pojedu a zkusím to. No a jak je potom teda taková stáž finančně náročná, nebo kdo to financuje? No, finančně náročný to celkem je. V podstatě to financuješ ty. A platíš jako členský příspěvek té organizaci, která to zprostředkovává. Oni ti z toho zajistí ubytování na celý měsíc a minimálně 1 jídlo denně. Ty si potom samozřejmě musíš ještě zajistit letenku a nějaký peníze sebou. Škola se nám snaží samozřejmě pomáhat a dávají nám stipendia. Samozřejmě to není úplně na pokrytí celého toho pobytu, ale to stipendium většinou pokryje aspoň náklady třeba na tu letenku. A teď možná osobní otázka, nevím, jestli o tom chceš mluvit, ale kolik to teda tebe vyloženě stálo ten měsíc v Tunisku? No, já jsem měla takovou představu, že to bude třeba kolem 20 000 a že víc to jako nebude. No a nakonec se to vyšplhalo na 40 000. Fakt mě to překvapilo, že to bylo takhle drahý. Tunis je asi takovej hodně jiný oproti ostatním zemím, protože oni připravují hodně bohatý program na celý měsíc, což samozřejmě něco stojí. A platí ti z toho ubytování, třeba když se někam jde na výlet, tak jsi ubytovaná v hotelu, kde máš all inclusive, jako kdyby se hovala prostě na dovolený. Takže jenom 10 000 byly náklady na v podstatě ten program na celý ten měsíc. Ale já jsem si říkala, že když už jsem tam jela, tak si to prostě chci užít. No, takže nejdřív jít na brigádu a potom jet z IFMSA na stáž. Je to tak? Dobře, ale potom, jak teda vypadal ten příjezd do neznámé země? Pomáhal ti tam někdo se tak jako aklimatizovat? Tak ty stáže jsou tak nastavený, že samozřejmě, když přijedeš takhle do cizí země, tak abys tam nebyla sama, tak je ti přidělená kontaktní osoba. S tou seš v kontaktu už předtím, než vyjedeš na tu stáž. Pro mě to bylo hodně důležitý, protože v tu dobu v Tunisku byla docela kritická situace s covidem a vůbec se nevěděla, co se bude dít, jestli odjedu, neodjedu, jestli mě tam pustí. Takže jsem byla v kontaktu právě s tou kontaktní osobou, která mi pomáhala, dávala mi aktuální informace, jak to v Tunisku vypadá. A ta kontaktní osoba tě vyzvedne na letišti, odveze tě na ubytování a taky by tě měla odvést první den do nemocnice a tam ti ukázat, kdo bude tvůj mentor na ten měsíc a nějak ti to tam celý prostě představit. Provést tě. No a potom teda, když jsi tady nastínila ubytování, tak kde jsi byla ubytovaná? Byli jsme ubytovaní na koleji, ale nevypadá to úplně jako naše kolej v České republice, ale spíš jako takový hostel mi to přišlo. V podstatě to byly takový byty, kde jsme bydleli. Nás tam bylo 30, jako stážistů z celého světa, tak nás tam bylo 30 a my jsme bydleli všichni takhle jako pohromadě. Na každém bytě jsme měli kuchyň s balkónem, měli jsme tam samozřejmě koupelnu a byly tam asi 4 pokoje.
A takhle jsme měli celý jedno patro my jako stážisté, co jsme přijeli, a další patro, tam bydleli exchange team, což byl tým ze studentů místní medicíny, kteří se o nás celý ten měsíc starali. Takže to bylo úplně krásný, že tam bydleli s náma a trávili veškerý ten čas v podstatě tam společně. No a jak tě přijali místní, třeba i lékaři, sestřičky? No, jako já jsem se tam cítila jako doma, musím popravdě říct. Byla jsem hrozně milé překvapená. Tunisané jsou hrozně milí a jsou strašně jako takový otevřený vůči každému. Pomalu tě každý na ulici bude zvát domů, aby si šla na oběd. Jo, hrozně jsou takový pohostinní. A není potřeba se třeba bát takhle, když tě někdo zve domů? Protože já z toho mám třeba osobně strach. Když jsem takhle jako v Tunisku byla, nebo v Turecku, a když mi někdo zval jako dovnitř, tak jsem byla taková, ne. Samozřejmě, že když je to cizí člověk, tak jako na ulici ti řekne, vy jsi tak k němu domů, tak nepůjdeš. Ale jinak, jako já jsem se taky právě říkala, že se tam třeba budu bát, vůbec jako jít na ulici, že budu hrozně jako vidět, že nejsem úplně jako místní a abych tam nebyla úplně středem pozornosti, ale musím říct, že fakt jsem se tam vůbec nebála. A kolikrát jsem měla třeba strach i jet taxíkem. S kamarádkou, prostě 2 holky jet sami taxíkem. Bylo mi to docela nepříjemné a potom jsem si na to zvykla a nakonec jsem tam jezdila klidně i sama. Že už se tak jako po nějakém čase okoukáš a zjistíš, že samozřejmě musíš si dávat pozor, ne každý tam asi bude úplně jako milej, ale tak to je i u nás, že jo. Ale byla jsem sama překvapená, že to tam vůbec není tak nebezpečný, jak to vlastně vypadá, no. No a jak potom probíhal ten tvůj běžný den, jak probíhala výuka a praxe? Tak já jsem chodila do nemocnice na celý dopoledne a byla jsem teda přímo na oddělení dětské neurologie, kam jsem chodila třeba kolem 8, 9 jsem tam přišla a byla jsem tam tak třeba 6 hodinek a pak jsem se vracela zpátky na to ubytování. Během toho dopoledne, co jsem já byla v té nemocnici, tak jsem každý den chodila na vizitu s lékaři, kdy jsme prostě obcházeli ty pokoje s těma pacientama, bavili jsme se o tom stavu těch pacientů, nechali mě je vyšetřovat, tak. A některý dny jsem třeba trávila, že jsem byla na urgentním příjmu dětské neurologie, takže to bylo hodně takový různorodý, co se týče té praxe v té nemocnici. Každý úterý jsme měli takový sraz s přednostkou toho našeho oddělení, kdy jsme probírali každého toho pacienta a co s ním v podstatě budeme teda jako dělat dál. Takže v té nemocnici to bylo hodně různorodý, každý den v podstatě jsme nějaký výkony třeba i viděli a tak. No a tam jsme byli takových 6 hodin, to je v podstatě i taková podmínka od té organizace AFMSA, že ta daná země si vždycky zvolí podmínky. V Tunisku si zvolilo podmínky takový, že aby si tam na té stáži byla, tak musíš splnit denně od pondělí do pátku 6 hodin v nemocnici. No a odpoledne potom jsme se vrátili na ubytování a čekal nás program, který vymýšlel právě ten exchange team, ten tým. A bylo to hrozně hezký, protože oni nám ten program připravili úplně dopodrobna na každý den a poslali nám to už předtím, než jsem na tu stáž vůbec vyjela. Takže já jsem věděla každý den, co bude za program, až jsem se úplně bála, jestli vůbec jako se třeba podívám sama k moři, nebo jestli, že třeba až budu mít chuť jít do města, jestli na to vůbec bude čas, protože oni nám organizovali úplně všechno. Bylo to nabitý. Bylo to hrozně nabitý. Takže jsme takhle vlastně trávili každý den nějakým tím programem a přes týden ten program byl místní, bylo to vždycky v okolí vlastně toho města, já jsem byla přímo v hlavním městě Tunis, takže jsme to trávili tam, bylo to hodně různorodý, bylo to, že jsme šli třeba do města, šli jsme do Mediny, což je jako stará část Tunisu, takže to nazvali jako tuniský den, že jsme vlastně šli do té staré části Tunisu a večer potom, když jsme přišli na ubytování, tak nás učili vařit tradiční tuniský pokrmy. Některý dny jsme měli třeba pronajatý barák s bazénem jako pro party, nebo jsme měli i třeba sport, že jsme měli fotbalový turnaj, takže bylo to fakt hodně různorodý, museli si s tím dát strašně moc práce, aby nám tohle připravili. O víkendech se pak jezdilo na národní program,
kdy se sjíždí stážisté úplně z celého Tuniska, protože Tunis jako hlavní město, tam jsem byla já, ale potom máš ještě další 3 města, kde byly další stážisté. No a vlastně na ty víkendy se sjíždí úplně všichni. Je to třeba 100 lidí se sjede najednou na nějaký výlet. A my jsme třeba jeden víkend jeli na sever Tuniska do Kapseratu, kde jsou úplně krásný dlouhý píseční pláže a máš tam taky ty bungalovy, prostě není tam signál. Takže to bylo úplně krásný, že si neviděla nikoho s telefonem v ruce a fakt si jako žila tím okamžikem. Přesně tak. A bylo to hrozně pěkný. Jeden víkend jsme jeli třeba i na Saharu do pouště, projížděli jsme se jeepama po poušti, jeli jsme na velbloudech. Takže to vlastně nebyla stáž, ale dovolená. Moje mamka, ta mi to přesně taky říkala, že jestli jsem vůbec v nemocnici, že tam jsem v podstatě na dovolený, no. No ale když jsi teda poznala takhle jinou kulturu a jiný systém zdravotnictví, viděla jsi nějaké rozdíly mezi českým zdravotnictvím a tuniským? Já jsem čekala možná víc rozdílů, že jsem čekala, že mě to víc asi překvapí, jak to bude jiný než u nás. A je pravda, že nakonec to vůbec až tak jiný nebylo. Co mě asi trochu zarazilo, bylo, že já jsem zvyklá tady u nás, že do nemocnice jdu v civilu, a až v nemocnici se převlíknu prostě. A tam u nich to probíhá tak, že jako na ubytování jsem se převlíkla, a celá čistá v bílém jsem si sedla do špinavého taxíku a jela jsem takhle už do nemocnice. A i po ulici, jako tam vidíš doktory nebo mediky, že tam chodí jako v plášti a není to vůbec jako divný. Třeba i do supermarketu oni jdou v tom plášti. Ale tak zase jako je to dobrý, když se někomu něco stane a někdo křičí, kde je doktor, tak víš, že ty seš ten doktor. No víš, má to svý výhody i nevýhody. No přesně tak, má to své výhody i nevýhody. Já jsem úplně na to koukala, že se mám jako převlíkat už doma a je teda rovnou v tom jako tam. Tak to byl takový první šok, co mě hrozně překvapil. A potom jsem zvyklá u nás, že je docela těžký se do nemocnice dostat. Jako v tom smyslu, že všechno je na kartu a všude jsou nějaký dveře. Je to strašně jako zabezpečený u nás. A v Tunisku tam jsou dveře do kořán v té nemocnici. A tam se dostane fakt úplně každej. Nejenom do té nemocnice, ale jako i na ty dané oddělení. A nám se to i jako stalo, že kolikrát tam někdo zabloudil, že hledal jiný oddělení a přišel na dětskou neurologii. Tak jsem z toho byla docela překvapená, až mi to trošku nahánělo strach, že tam může fakt kdokoliv, kdykoliv přijít. To bych se asi taky bála, no, jakože třeba když bych měla noční a teď by se mi tam promenádovalo jako leda kdo, tak... No je to tak a hlavně v Tunisku oni mají takový jako zvyk, že když se někomu něco stane, tak přijde pomalu jako celá ulice, jo. A jako když jsem byla nějaký týdny na urgentním příjmu, tak já nechápala, jako kdo je teda pacient a kdo je, jako tam bylo tolik lidí. Já jsem vždycky přišla a říkám, tyjo, tady je plno, prostě tolik pacientů máme. A on byl třeba jeden a k tomu 20 lidí jako doprovod, jo. A když to jsi zmínila tu neurologii, tak bude to tvůj budoucí obor? Nejsi první, která se ptá. Je pravda, že mě to trošku víc zajímá teď. A kdyby se mě zeptala tak před rokem, tak bych ti řekla, že to teda rozhodně ne a že mě to vůbec nebaví. Ale já už jsem přišla do styku s tou neurologií zhruba před rokem, kdy jsem šla do nemocnice vypomáhat a právě mě přidělili na oddělení neurologie, kdy jsem z toho byla celá překvapená a říkala jsem si, tyjo, neurologie, no tak jako dobrý, no. Nebyla jsem úplně nadšená a říkala jsem si, že jako tak to nevadí, že jo, já tam jdu pomáhat, tak to je jedno, kde budu. No a docela mě to jako začalo zajímat, že jsem tam trávila hodně času a potom, když jsem jela do Tunisu, tak já jsem vůbec si neurologii nevybírala. Já jsem vlastně ani neurologii jako nechtěla, ale kvůli covidu se hrozně jako měnily ty podmínky prostě v těch nemocnicích a byla jsem přidělená úplnou náhodou zase na neurologii. Takže já říkám, to není možný, že zase neurologie. A já bych hrozně chtěla jít jako směrem dětského lékaře. Takže se mi strašně líbilo, že jsem mohla být na dětský neurologii. A je pravda, že se mi trochu teď už mění plány, než jsem předtím měla a že mě to teď mnohem víc baví a je to jeden z oborů, o kterém budu přemýšlet. To je krásný. No ale ty jsi teda Tunisko navštívila v létě. Znamená to tedy, že jsi nemusela nahrazovat žádné předměty, zkoušky po tom, co se vrátila zpátky do Čech?
Je to tak, jak říkáš, já jsem tam byla v červenci, takže jsem nemusela už nic nahrazovat, pokud bych samozřejmě nějakou zkoušku ještě neměla hotovou, tak to bych si akorát dodělávala, ale co se týče školy, tak tam už jsem potom to nemusela úplně řešit. Oni ty stáže jsou na 4 týdny, jsou 4týdenní, ale vybíráš si ty, na jaký měsíc chceš vyjet. Nemusí to být vyloženě v létě. Ono je to nejlepší samozřejmě. Vyjet v červenci, v srpnu, v září, když prostě ta škola není. Ale když někdo chce vyjet přes rok, tak samozřejmě může, ale potom je horší se domlouvat se školou, jak si to bude nahrazovat. Takže já jsem vyjela v létě a tím pádem jsem tohle vůbec nemusela řešit. Tak ty jsi měla super. A ty jsi mi teda prozradila, že ses do Tuniska už jednou vrátila, potom co ses vrátila zpátky do Čech, tak jsi tam vyjela znovu. V čem byl ten tvůj druhý pobyt jiný oproti tomu prvnímu? Tak bylo to úplně jiný, protože už to nebylo přes organizaci IFMSA, už to bylo vlastně po vlastní domluvě, kdy jsem se domluvila s těma místníma, že bych se docela jako chtěla vrátit. A oni byli úplně nadšený a řekli mi, ať se vrátím, že můžu bydlet u nich a že se o mě postarají. Takže já jsem tam teda odjela, měsíc potom, co jsem se vrátila z té svý stáže, tak jsem se tam vrátila na další 2 týdny. A bydlela jsem teda s místníma na studentském bytě, což byl velký rozdíl oproti tomu, když bydlíš na koleji s dalšíma stážistama a teď vlastně jsem bydlela s nima doma. Jedla jsem v podstatě to tradiční tuniský jídlo mnohem víc než třeba v červenci. A hlavně oni mě brali tam, kam šli oni. V podstatě kam šli oni, tam jsem šla já. A zažila jsem v podstatě ten život toho studenta medicíny v Tunisu, jako kdybych tam byla místní. A pokračovala jsem i ve své praxi. V nemocnici domluvila jsem se s místníma doktorama, jestli bych nemohla pokračovat. Zase na neurologii. Přesně tak, zase jsem se vrátila na své oddělení. Oni byli úplně nadšený, že já jsem se vrátila a že to nechci brát jako dovolenou, ale že dobrovolně prostě každý den chci zase chodit do nemocnice. Jo. Ale bylo to úplně skvělý, protože oni v září už Tunisané mají školu. Takže když jsem se vrátila na to oddělení, tak už jsem tam nebyla sama, ale už tam byli se mnou i ostatní studenti a oni mě brali normálně jako místní, jako kdybych patřila k nim. Psala jsem s nima testy, chodila jsem s nima na přednášky, fakt se mi jako hodně věnovali a brali mě, jako kdybych byla jedna z nich. Takže to bylo už potom prostě hodně jiný a i tím, že už mě znali a já jsem už něco věděla třeba z července, tak to bylo pro mě samozřejmě mnohem jednodušší než červenci, no. A ty už si tady zmínila teda, že jsi musela dělat test z angličtiny. Angličtina ti stačila, nebo jsi musela ještě učit jejich jazyk? No, jako každá země má svoje podmínky pro jazyky. Angličtina je většinou povinná a potom záleží na těch zemích, jestli ti dají povinný další jazyk. Třeba kdyby si vyjela do Francie, tak tam je povinná francouzština, ale Tunisko mělo povinnou angličtinu a doporučující byla francouzština. Já francouzsky umím, takže jsem jako říkala, že s tím vlastně není problém a oni mezi sebou mluví francouzsky. Místní Tunisané mi prozradili, že oni celou medicínu studují ve francouzštině, ne v arabštině, ale ve francouzštině a překvapilo mě, že i oni mezi sebou se baví francouzsky. Co se týče potom těch pacientů, tak ty děti, ty byly malí, takže ty samozřejmě francouzsky potom neuměli, takže tam byla trochu ta jazyková bariéra. Ale co mi trochu dělalo potíž, bylo, že oni míchají jako francouzštinu s arabštinou. A tím, že já umím francouzsky, ale arabsky neumím, tak byly slova, kterým jsem úplně nerozuměla, protože byly právě jako arabsky. Takže s tím jsem měla trošku problém, ale na to se nedá úplně připravit, to bych se musela učit úplně každý jazyk. No to jo. No a můžeš říct, že ti něco tyhle ty zkušenosti daly pozitivního do budoucna? No, jako určitě jsem se víc osamostatnila. Musím říct, že byla to velká zkušenost vyjet do zahraničí sama na měsíc. Určitě mi to dalo hodně, co se týče těch jazyků, že jsem se určitě hodně zlepšila. A hodně mi to dalo i co se týče poznávání těch jiných zemí, nejenom Tuniska, samozřejmě byla jsem v Tunisku, takže poznávání té dané země, ale i těch jiných zemí, když poznáš lidi z celého světa, oni ti vypráví nějaký třeba jejich tradice, jak to probíhá u nich, jaký je třeba i jejich studium medicíny, protože já jsem si myslela, že studium medicíny je prostě všude stejný a zjistila jsem, že v každé zemi to mají trošku jinak, takže to bylo hrozně zajímavé zjistit ty zvláštnosti a odlišnosti. Takže určitě ta stáž
člověku dá mnohem víc asi, než očekává. A máš v plánu ještě nějaké stáže nebo Erasmy do budoucna? No, tak tohleto léto mám vyjet teda na další stáž a vyšla mi země, kterou jsem měla na prvním místě, kterou jsem nejvíc chtěla, takže z toho mám velkou radost. A kam pojedeš? A pojedu do Panamy. Do Panamy. Do Panamy pojedu, takže se na to strašně těším, jsem na to zvědavá. Bude to zase něco trochu jiného, protože Panama to má s ubytováním třeba trochu jinak, že nebydlíš na koleji, ale bydlíš v rodinách. Takže budu bydlet v rodině a bude to zase trošku jako úplně jiný, no. Ty brdě, dobrodružství, no. Já na konci každé epizody dávám prostor svým hostům pro nějakou závěrečnou myšlenku. Tak chtěla bys ještě něco vzkázat, co tu možná ještě nezaznělo? Tak asi bych řekla, aby když každý má nějaký prostě, co by hrozně chtěl jako v životě dělat, tak když se to nevydaří úplně na první dobrou, tak aby to ten člověk nevzdával a zkoušel to do té doby, než to vyjde. Takže určitě nestrácet motivaci. Přesně tak. Nikoli, já bych ti chtěla moc poděkovat za rozhovor, že jsi přišla. Bylo to moc příjemné a já ti přeji jenom to dobré do budoucna, ať se ti vydaří stáže, zkoušky, ať jsi šťastná, ať si vybereš svůj obor, jestli to bude dětská neurologie. Měj se moc hezky a ahoj. Moc děkuji za pozvání, ahoj.